Když někdo řekne slovo Bojkovice, tak se mě v první moment vybaví kromě malebného městečka v podhůří Bílých Karpat samozřejmě zámek Nový Světlov, kolem kterého právě projíždíme, a myslím si, že zrovna tento zámek je takovým symbolem jako možná novozrození, protože víme, že tady byly velké problémy s tímto zámkem. Dlouhá léta ležel prakticky ladem, až se našel kupec, který ten zámek opravil a snaží se z tohoto zámku a vůbec možná i z Bojkovic vytvořit jakési tady kulturní regionální centrum, takže probíhají tady nejrůznější divadelní představení, vystoupení filharmonii, koncerty, na které se sjíždí stovky lidí, a myslím si, že za tu krátkou dobu, kdy to tady takto funguje, tak si to získalo velkou oblibu. Takže si myslím, že ten zámek kromě propagace svého jména určitě výrazně pomáhá i Bojkovicím, protože víme, jaká je tady situace s nezaměstnaností. Spousta lidí odsud dojíždí právě do Uherského Brodu, část možná na Slavičínsko, a nejdůležitějším podnikem tady je asi Zeveta Bojkovice, která naštěstí docela dobře šlape, a myslím, že s tímto podnikem tady žádné problémy větší nejsou. Moravia Kans je další firma, která mě napadla hned po Zevetě Bojkovice. Shodou okolností je to zhruba stejným směrem. Mám to tady ještě z dob, kdy jsem pracoval jako geodet, poměrně dobře zmapované, proježděné, a znám tady opravdu v Bojkovicích každý kout, a kdekoliv se tady ocitnu, tak se mě vždycky vybaví nějaká zakázka a ti konkrétní lidé, kteří za tou zakázkou stojí. Že přece jenom za těch 15 let jsme se sem něco najezdili.